Tak začátek byl docela vyrovnaný, i když jim tam docela spadlo docela dost odražených balónů, které jsme měli mít, ale v tom druhém poločase jsme se to snažili kontrolovat, vytvořili jsme si náskok a už jsme se jenom udržovali náskok a bylo to super. Dozvěděl jsem se to včera po zápase, i když Nemo něco už naznačoval předtím, ale stejně poslední slovo má Michal a já jsem rád, že mi tu příležitost dali, jak co evropský pohár si má, kdy může člověk zahrát, takže za mě super. No. Kulisa super, i když to bylo ve 4 odpoledne, tak si myslím, že přišlo asi zhruba stejný počet jako včera, což je super, takže já moc fanouškům děkuju všem, co přišli a jsme rádi, že to za kluky dobře dopadlo.